Vynikající taneční výkony, strhující atmosféra i muzika a do posledního místa vyprodaný sál. Přesně tak to vypadalo v neděli odpoledne v hradeckém Aldisu na jedné z nejprestižnějších tanečních soutěží v České republice s názvem Dancefloor Attack. Je tady absolutně celá česká špička, takže 18 skupin, vlastně ta absolutní, skoro by se dalo říct profesionální špička je vlastně tady v Hradci Králové. A máme porotu, která je až z Paříže. Vlastně Carl Woods přijel vlastně z Paříže s celou svojí crew, takže tady udělají i velkou show. Plus máme Regínu z Ruska, Vajo z České republiky, takže porota je opravdu dobrá. Tanečníci dorazili ze všech koutů Česka, ale i zahraničí. Dorazili jsme z Olomouce a jsme z Adiašky crew a budeme se prezentovat s Demem, který znázorňuje. No, je to hodně tak, jako snažili jsme se vystihnout naší skupinu a naše nějaké třeba pocity a potom se tam prezentujeme i jednotlivě jako tanečníci, jako který taneční styl je komu nejvíc blízký. Soutěž pouličního tance Street Dance pořádá hradecká skupina T-Base. Vítěz postoupí na evropský Street Dance Camp.